Ahoj, tady vlastně vítám vás zpět. Tady vidíte, že mám barák. Ano, natáčel jsem, ale bohužel jsem ty videa vymazal. Tady, když se všimnete, tak tady mám houbovou farmu. A je tam houba. Takže tady jsem si postavil druhou, no, aby se mi houby dělaly víc. Tak. No, já si myslím, že dneska bychom si mohli ukázat. Jo, tam ještě vám ukážu. Tady mám farmu. Tak. Tady je blbý, co dělá tohle. Asi slyšíte mý psy, jak štěkají. Já se vám za to omlouvám, no. Ale někde tam asi je. Tak a v minulém díle jsem už říkal, a zase je tam dýně. Jo, tady vám ukážu, že jde hlava. Se vidíte blbě, ale jako to vypadá docela good. Pokud byste chtěli mít takovou helmu, tak musíte ale najít dýni. Takže to jsem nechtěl. Tak, jdeme do baráku. Dělám jednu věc. Tak, co sem vezem? A nic. No, nevadí. To bylo jasný, že hnedka tam něco nebude. Takže tam nic nebude. Tak, a teď se dívejte. Nemůžu spadnout. Snažím se to držet furt dopředu, ale nejde, protože a když se všimnete, tak chodím i pomalu, protože držím shift, takže spadnout nemůžu. To je hodně dobrý, si myslím. Tak a teď se půjdeme mrknout. Takhle houbiček. Jedna červená. A kde pak se to volá hnědá? Tady je. A další hnědá. Tady je lepší, když to necháváte díl, aby tam bylo víc hub. No, jsem vám chtěl ukázat, jak to funguje. Tady se můžete kouknout, že mám. Jsem omylem pustil shift. Nevadí, máme ještě spoustu životů. A co brní, tak je dobrý. Já vám to ukážu. Vypadá. Tady vidíte, že mám piston. Takže tam nic spadnout nemůže. Tak, zabedníme, aby tam byla tma, protože jinak nerostou. Tak a zase tam dýně. Teďkon půjdeme, tady vám ukážu, co jsem všechno našel. Já jsem natáčel, no snažil jsem se natáčet, ale zapomněl jsem, nějak mi nešlo pustit
aby se to natáčelo, takže se omlouvám, co se dá dělat. Tak, tady vidíte, že mám spoustu věcí. Máte pravdu, mohl bych si udělat už diamantové věci, tady jako brní a tyhle, to ne. To doufám, že jste nemysleli ani vy. Ale že jsem si mohl udělat krumpáč a tyhle věci. Tak, pojďme se mrknout. Tady nevyrostly žádný stromy. Tak je to možný. V jednom dílu, když jsem natáčel ještě s kamarádem, tak jsem říkal, tady stály stromy, tak tady už nestojí, jsem slíbil, že zničím. Tak a teď jdeme vrátit sem. Je lepší, když si vynecháte jednu tuhle kosku, protože dosekáte vejš. Já tam lézt teď nebudu, nemám na to náladu. Tak, já jsem chtěl natočit aspoň nějaký další díl, aby jste si nemysleli, že jsem se na to vyprt. To tak vypadalo, ale 2 dny jenom uběhly. Jak mi říká YouTube. Ale máme ovečky. Já si teďko asi kejchnu. To je strašný. Tak tohle je pěkný. Tak tady to se mi strašně líbí. Bum. Takže si můžeme tady udělat schody. Potřebujeme lopatu. Potřebovat nebudu. Tak. Vypadá nějak líp. Lopata ještě nedošla. To nevadí. Hotovo. Tak, si pozbírat věci. A budeme něco urobit. Sakra. Jsem spadnout přesně nechtěl, ale stalo se. No, to bude sranda. Aha. Koukejte. Vidíte? Tady nic nebylo. Jak to, že to nespadlo? To dělám jinak, hop. Už to spadlo. Tak. A lopata furt nedošla. A teď už dojde. Tak. Konečně. Tak, začíná se stmívat, takže já půjdu rychle domů. Kouknu se, jaký pak máme čas. 8 minut. Pokud to říkám správně. Takže máme ještě 7 minut. No, skoro. No, 6. Dobrá. Tak, rychle domů. Tady vidíte, že tady to zase může spadnout, tak vám to ukážu. Tak. Já vím. Moc randa to není, ale mě to baví. Já jsem jednou takhle šel pouštěn, bum. A zřítila se pode mnou zem. To byla sranda. A nevím, jestli jsem vám ukazoval Creative Mode. To by se vám mohl vlastně ukázat, že jo? Tak já vám to ukážu narychlo. Nadiktuju vám ještě e-mail. Tady vám třeba ukážu v tomhle. Tady mám baráček.
Tamhle mám barák, tak tam letíme. Vidíte, že lítám. A vidíte, že mám všeho nekonečno. Koukejte, hop. Nechci hop, nechci hop. Hop. To vám ukážu. Nevím, proč to lítá tam. Třeba jestli to neukazuje, kde je zrovna Enderman. To vážně vůbec nevím. To pozbíráme, a tady nemáme bordel, ale chtěl jsem vám ukázat i můj baráček. Tady se koukněte, tady mám malinký slepičky. Potřebuji ještě jednu ovci a krávu. Zdrhla. Nevadí. Tady mám postel. Nevím proč. Tady mám, jestli se to všimnete, pódium. Tam mají být reproduktory. Tady DJský pult a tady mikrofon jakoby. Já vím, je to ubohý, ale co bych tady dovnitř měl dělat? Tady jsou ty skříň. Tady se zase dá zavřít. To udělám jinak, já to zavřu. Takhle. Sakra fix. Vidíte, jak to blbne? Tak. Hop. Tady nevím, proč to vede do toho zrovna. Mám takhle. Večer letí kam chtějí a chci vyzkoušet ještě tohle. Tak, skříň jste viděli. Tady je další skříň, jakoby, já vím. Je to ubohý, no. Mně to stačí. Tak. Teď vám ukážu jídelnu, sekundu, jaký je čas. Tak, budeme končit. Nejdřív jsem chtěl, že tady by bylo to firma, jakoby. Tady mám stoly. Tak, ale já vážně budu končit, ať se mi to dlouho nenačítá, tak jo. Tak, uvidíme se možná ještě dneska. To je, jo. Tak jo. Tak se mějte. Ahoj, ahoj.